V tomto videu se ukážeme, jak zapojit a nastavit domácí kino nebo soundbar s vaší televizí Samsung. V obou případech nejdříve vybalte všechny komponenty z krabice a obalových materiálů. Všechny reproduktory rozmístěte v místnosti, optimální rozmístění najdete v návodu k použití. Pokud disponuje vaše zařízení bezdrátovým subwooferem nebo reproduktory, proběhne jejich automatické spárování i hned po připojení k elektrické zásuvce. Ostatní reproduktory připojte kabely, řiďte se vždy barvou příslušného konektoru. Pokud váš televizor podporuje technologii ARC, stačí obě zařízení propojit jedním kabelem HDMI. Další variantou, pokud to obě zařízení podporují, je propojení pomocí bezdrátového spojení Bluetooth. Stačí na dálkovém ovladači stisknout tlačítko PTR, následně v menu televize přejít do menu režim Bluetooth a vybrat vyhledané zařízení. Pokud tyto funkce váš televizor nepodporuje, je nutné použít ještě optický kabel pro vedení zvuku z televize do domácího kina. Po zapnutí televize dojde k automatické detekci domácího kina a přepnutí výstupu zvuku do něj.